Čus lidi, vítejte u nového videa a dneska tady s Mírou. Čus bro. Čau. Dobrý. Miloš nebo Miloška. Milošek vždycky. A dneska jdeme si představit ten bunkr. Náš bunkr nebyl Ugandu 2. Když to ještě vypadá tak. To vypadá jak ještě. A náš kanon nevypadá jako rachotina zvyšce. No, kde je ten kanon? Tam 72 odběratelů. A kde je ten kanon teda? Ten kanon. Jaký kanon? Ty říkáš teďka kanon. Jaký kanon má? No, nic. Takže čete tam, už máme první stěnu. Tak vám to ukážu ještě z blízka. Dobrý, tady máme asi garáž. Tak, tady máme posazení. Jo. Tak, tady máme naši zbrojnici. Ano. No a tady vede cesta dál. A jestli dáte 75 odběratelů do konce července, tak to půjdeme prozkoumat. Takže čus.